Ahojte lidi, já vás zdravím a no, mám pro vás novinku, no novinka to není. Včera vyšla jedna trojka, já jsem to zase samozřejmě zaspal, takže musím rychle všechno dohánět. Tím pádem ruším druhou sérii, začínám třetí, tohle bude třetí, a ruším odplay. No vlastně neruším úplně, jenom ho tak trochu pozastavím, dokud mě to nepřestane bavit tohleto. A no tož, teda, založíme si svět, že jo, jak by se mohl jmenovat, prostě, no, třetí série, že jo, no a máme tu spoustu nových věcí, takže Structures chcem, bonus chestu taky chcem, to je vlastně taková truhla u spawnu, co se nám objeví, pak tady je nový svět a teď fakt nevím, jestli to chci, ale asi ne. Takže počkej, ještě tady ale učit, co to nechcem. No a jdem teda na to. Je tam strašně moc změn a já ani nevím, který to jsou, takže to budeme zjišťovat až později. A no prostě to budeme zjišťovat. Trošku sakra. Měl bych si trošku nastavit jinak. Server textures, co nevím vůbec, co to je. Lighting graphic fast. To je jakýsi snooper settings, controls, forward, attack use items, inventory, slash command, pick block, sakra. Ale docela se mi to kouše. A teď fakt nevím, kde je ta bonusová truhla. Někde by tady měla být, že jo? No to ale není. Strašně se mi to seká, sakra. Kde je? Sakra, kde je? Nevím, jestli to na vás moc nekřičí, no, křičí, to je jasné, že jo. Chci trošku víc senzitivity. Já ještě byl jsem na den pryč, takže jako vůbec jsem se, tady je. Mezní kamene, krumpáč, spoustu dřeva. Nějaký jídlo. To asi vše, že jo. Chtěl jsem toho víc. Taky výhoda, že mám hnedka tři ty louče. Hlavně se mi nejvíc líbí, že tam je to dřevo, že jo. To je asi tak hodně dobrá výhoda. No, takže já si udělám hnedka meč. Aha, takhle se nedělá meč, že jo. Hlupáku. Proč meč? Protože jsou tady přece ovce, že jo? Jste asi slepý. Jo, jedna taková dohustá novinka je, že když kopete uhlí, tak vám prostě občas spadne XPčko, že jo? Což je vážně super. To bych... Ne, to jsem nechtěl. Difficulty normal. Jo, teď vám to ukážu. Možná. Jestli tady teda nebude jen jeden kousek uhlí. Jo, viděli jste. Já to zkusím kopat tady tak víc dálky. Jo, XPčka přibyly. Fakt hustárna. To se mi nejvíc líbí asi na tom tak. Dala se mi tam teda líbí ta Ender chesta nebo co to... Wow. Pěkná ta hora, že jo. Ale já bych si chtěl něco postavit, že jo. Nechtěl bych bydlet jenom v tom
V hoře. Já si chci postavit baráček. Když na to nemám absolutně žádný. Jo, samozřejmě, bůh světla ještě neopravili. Což je škoda. A já si sem dám tady ta crafting table a nakopu si kámen. Jinak změn tady je víc, než já vám dokážu říct. Ale myslím, že každý normální člověk, co má aspoň trošku inteligence v hlavě, si to dokáže na někde najít, prostě na těch oficiálních stránkách nebo někde. Si to fakt dokáže najít. Teď nás začala hrát hudba. Si ju vypne. No. Sakra. To vede nahoru, tady dolů. No. Hele, si to uděláme. Tohle si celý předělám, že jo? Si udělám lopatičku a mečík, že jo? Mám to špatně. A tohle. Sekírku. Proč? Protože ať je prostě mám a pak si udělám ještě další pochodně. A toť vše. Pak tady jsou teda možná, jestli si to pamatuju dobře, tak jsou tady tamty, jak se tomu říká. Prostě barevné schody a sandstone schody a barevné slaby. A pak teda nevím, co tam ještě. Ale vím, že je tady spousta hodně věcí. A vím, že teda není ani jeden mod, tak proto možná ruším ten mod play, že jo. Protože ty mody. Chtěl bych určitě Optifine a uvažuji o minimapě. Pusť mě. A doufám, že to tam už někam nevede, protože moc nechci prozkoumávat, chci se hlavně zabydlet. A no, vidím, že to tady je dost veliký. What the fuck? Jo, tady je nějaký voles. Jo, to jsem tak akorát pěkně obešel, že jo. Au. Je, a já umírám. Jakože ne, umírám, ale mám hlad. Takže jdem si pokácet pár barevných stromů, že jo? To se, proč furt říkám to, že jo? Kde jsem se to naučil, sakra? A pak tady teda postavíme nějaký super pro barák. Přesně tak. Potřebuji z tebe saplingy, takže padejte. Jop, mám dva. To mi nestačí. Sice ono se to rozšíří, že jo, pak, ale zase to, že jo. No, ale trvá to díl, takže je lepší jich mít ze začátku víc. Kašlu na to. Mám tři, to stačí. Rozhodně chci najít vesnici a u té se zabydlet, že jo? Zase, že jo? Protože vesnice se hodí, že jo? Já už. Já to budu říkat pořád, prostě mě to nikdo neodnaučí, ale chci taky tohle, že jo? Houby. Zase, že jo? To je psycho. Normálně dnešní díl se bude jmenovat, že jo. Myslím, že prasata mají zvýšený drop. Vypadá to tak aspoň, že jo. Já se to nenaodnaučím. Ne, počkej, já jsem to tady řekl špatně.
Tam je spousta uhlí. Tam mám i sugarcane. Jo, to se dá dělat vlastně taková ta, že jo. Tam ta knížka, do které můžete psát. To je fakt důstá. A jinak ty XPčka nespadnou taky z toho uhlí vždycky a nespadne jich vždycky stejně. Drsně, já neřekl, že jo. Hele, poušť, tam by mohlo být takový... Počkat, tady vezmem si jinksek. Můžu vám pak ukázat takový to s tou knížkou. Aha, nehně. Mám takový pocit, že jsem na něco určitě zapomněl. Na nějakou novinku, to si pamatuju. Samozřejmě si nepamatuju všechny. Zase jsem neřekl, že jo, hustě, už se to odnaučuju. Tady je nějaká podvodní jeskyně. Do té jít teda nechci. Ale chci najít tu vesničku, že jo. Já neřekl, že jo. To jste slyšeli od sousedů. No, takže jdeme hledat. Jo, chtěl bych najít tu. Pouštní, co tam blbnou, sakra. Jo, sestra. Že to nechceš nechat, že jo? Takže já se omlouvám za střih. Doufejme, toho nechali, sakra. Protože vážně mě štvou. Já jsem říkal, že mají být ticho. Že jdu nahrávat, ne. Musí dělat bordel. Vím, že na tom uhlí se dá docela hodně neexpit. Přijde mi to takový pohodlnější, než zabíjet zombiáky. Takže. Co to tam je, sakra? Zdá se mi, že to... Jop, se mi kouslo. A že jsem za sebou slyšel creepera. Teď jsem právě asi zjistil, že ten mýtus, co jsem si doteď myslel, že to je mýtus, že se creepři spawnujou víc na poušti. Už není mýtus, asi. Protože vážně se tady spawnuje nějak hodně moc. Já se asi přepnu do peacefulu tady na první noc, než se někde zabydlí. Že jo, že... Nerad bych umřel, hele, Enderman. Takže my se přepneme na PAC full. Ať neumřu, dokud teda nenajdu tu vesnici, za to se fakt omlouvám všem, co tohle to strašně štve. Ale já jsem strašně línej si chodit pro věci a navíc jsem daleko od spawnu, že jo? Vím, že jsem to zase řekl a... Taky chci vesnici najít, protože se s něma dá už obchodovat, že jo? Sakra. Já už to nebudu říkat.
A jsou tady nádherné hory, že jo? To, že jo, teďka byla otázka. I když máme spoustu prasečího masa, co bych si mohl vypéct, že jo? Tak jo, ale stačí. Že zabiju si ještě tebe. A. No. Nakopu si více uhlí. Divný, že jsem ještě nenašel žádný železo. Protože to by se taky docela hodilo. Taky se Krá. Kolik nám toho uhlí? No, myslím, že tady, jak to vykopu, budu mít asi celý stack uhlí, což je vážně super. A vešum. A jú. Já jsem pořád na tom peaceful, že jo? A vy asi vážně nic nevidíte. No, super, můžu si udělat další 4 louče. Takže budeme zkoumat. Budeme zkoumat. Ano, možná to jenom jednu torč. Škoda, že to není jak v Terrárii, že prostě když máte torč v ruce, tak svítí. To by se mi vážně líbilo, že jo? No. Kdybych měl za každý, že jo, jednoho odběratele, tak už jich mám pomalu víc než Minecraft. Tak to musím nějak odbagnout. Dýně, dýně se hodí. Jo, a já jsem šel tamhle tím směrem. A když mně se ty hory líbí, jo, že jo. Mně se ty hory vážně líbí, jo, ale tak já se chci zabydlet u vesnice. Nebo aspoň poblíž vesnice, ale to k ní nemám daleko, protože s nima budu chtít obchodovat potom. Budu mít ty M, co si Heraldy, kterýma se s nima obchoduje. Jo, je nebo jim ještě můžu prodávat, že jo? Já vím, co udělám, asi normálně pořídím kumičku, dám si ho na ruku, pokaždé když řeknu, že jo, tak se s ním, tak za ní zatáhnu a pak ji pustím. A to je láva, že jo? To byla otázka. Jop, je. Okidoki. Takže. Jdeme zase hledat. Doufám, že jste to neslyšeli, protože já jsem to slyšel. Možná teďka bude trošku pokles FPS, protože se načítá nový svět, že jo? A ne, dobře, nebudu se snažit to neříkat. Budem říkat, že jo, prostě veselé dál. Vesničko, kde jsi? Máme už zase pomalu 20 minut, takže jako nevím.
Jestli bych to neukončil, ale já bych se nejdřív chci aspoň zabydlet. Ale aspoň tu máme nějaké železo. Železo, železo. Miluji železo. Ech. Uhlí už další teda zatím nechci. Tyhle jeskyně taky moc prozkoumávat nebudu. Teď jsem se jaksi divně zatočil. Divně, ještě žádná vesnice, sakra. Já bych potřebovala honem rychle tu vesnici. Takže myslím, že bude zase další díl. Nesnáším další díly. Mně se to pak nechce nikdy uploadovat a trvá to dlouho, než to vyjde. Takže kolikrát třeba musím pryč ještě a nechce se mi tady nechávat zaplý notebook, že jo? Mám tu sice další díně, to je, vidíte, úplně jak na serveru, prostě když vám bugne blok. Já doufám, že za chvíli se mi nepřetíží procesor. Protože to by bylo vážně nepříjemné. Že když se vlastně přetíží, tak do něj jde méně energie a tím pádem mi totálně frýzne hra. A tou hrou myslím Minecraft. A to by bylo samozřejmě špatný, protože to klesne asi na nějaký 2 FPS při natáčení. Teda bez natáčení to klesne na nějakých 20, což mám teď. Možná i míň mám teď, ale dá se to hrát. Já počkám, mohl bych si vzít tady pár těch normálních saplingů. Že jo? Taky hodit. Nepotřebujeme přece jenom ty... Wow. Tohle birchwood. Birch je asi bříza, že jo? O, ano, už máme skoro 23 minut. Ale já se chci nejdřív zabydlet. Ale fakt do té vesnice. A nebo jeskyni. Bohužel nemám pochodně, takže asi nic neuvidíte, možná to zesvětlím. Jestli já si na to vzpomenu. A sakra. To nemá smysl. Já se asi někde zatím zahrabu. Ale když je den, že jo? To je blbý. Já jsem se měl zahrabat přes tu noc, že... A... S pavoučkama. A je tam jedna díra. Ne, jsou tam dvě. Takže já jdu od něj trošku dál. Tady si udělám něco jako základnu. Znamená, že si sem hodím crafting table. Dělám si tohleto. Zdá se mi, že ten cobblestone má jakousi vyhlazenější texturu nebo něco tak. Ale to se mi taky možná jenom zdá. Takže uděláme si torče. Bych mohl jít do toho dungeonu, pak si upeču jídlo. Zatím tohle a přepnu se do, teda zase do normálu, protože do dungeonu nebudem chodit to na peacefulu. Najím se. Hlavu. Jo, já když vypejkám, tak to mi vlastně taky přidává zkušenosti. Budeme muset často vypejkat. Normálně asi to je výhoda, že nebudeme potřebovat žádnou XP farmu. Že jo, a teď tam jenom naběhnu a úplně to tam úplně proosvětlím. Jo, mám to. Všechno kradem. Spawner si necháme. Nebo nenecháme.
Vlastně já se sem vracet nebudu, takže si ho nemusím nechávat. Jo, a když nic jiný spawner, tak mi to taky dává XP. Takže budeme ničit spawnery. Spawnery. Nám to dává ty XP, protože jenom kopáním oreček a zabíjením slepic jsem nasbíral teďka 10 levelů. No, oreček, uhlí. Protože jenom to uhlí XP, že? To je trochu taky špatný. Tohle si teda nechám ještě do paste. A poberu si jenom důležité věci, takže tohle nechci, tohle nechci. A proč mám tady tak cobblestony? A chce se mi strašně na záchod. Takže to budu muset asi vydržet. No, ale já chci honem najít tu vesnici. Takže asi si najdem v příštím díle. Protože to je jasný, že jo, najdem v příštím díle. Protože teď už to nestihnem, že jo. No, takže jestli se vám video líbilo, dejte mi like, napište mi komentář, jak se mám zlepšit, co mám zhoršit, co mám dělat, co nemám dělat, co si... A hlavně mi napište, jak mám bydlet, jestli mám bydlet ve vzduchu, ve vodě, pod vodou, nad vodou, normálně na povrchu, v jeskyni, ve skále nebo něco tak. A po případě subscribe. Kdybyste nevěděli, tak to je to tlačítko vlevo nahoře hned vedle názvu mého kanálu. A je to vlastně odběr. Takže někdy v dalším díle u téhle série ahoj a myslím, že dneska vyjde ještě druhý díl.